jsou prázdniny a tak jsem si řekl, co si tak popovídat o animacích z levelu 94. Toto i další videa jsem mohl naanimovat jen díky svým členům. Především pak můžete poděkovat mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singerku, Vikingovi, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Hydrogen Bond, Studio Wolf, Radovanu Kováčovi, Tondovi, Bramburkovi, DCMC231 a nově také Tereze Kubátové, Inferovi a Josefu Kurincovi. Děkuji. To si tak nic zlého netuše, chodíte po levelu 94 a obdivujete ten všudy přítomný Dreamcore, když se najednou snese noc. A vy si říkáte, super, večer to tady bude určitě ještě krásnější. A ze začátku možná je, než si v dálce všimnete podivně se pohybující postavičky. Říkáte si, to je hustý. Nejenom, že to tady vypadá jako ohromný model ze stop motion animáku, ale teď se tady dokonce objevily i postavičky ze stop motion animáku. Ten den nemůže být to vás právě někdo zabíjí. A nejspíš je to právě Entita 32. Entita 32 neboli animáci je jedna ze dvou entit, které můžete najít v levelu 94. Tou druhou entitou jsou ti robolidé, co žijou v hradu na tom neviditelném kopci, ve kterým teda žije ještě ten animovaný král, ale ten jenom jeden jediný, takže asi se počítá zvlášť. Každopádně animáci jsou nepřátelští a vypadají přesně tak, jak napovídá jejich jméno. Jako postavičky ze stop motion animáků z 30. až 50. let. Já bych vám tu strašně rád popsal, respektive ukázal, jak animáci vypadají. Ale nemůžu. Protože oni nemají jednu jasnou podobu. Jednoduše jsou to různorodé postavičky ze stop motion animací. Takže můžete potkat loutku, nebo taky postavičku uplácenou z plastelíny. Nebo modelíny. Nebo něčeho takového. Viděli jste Lucii Postrach ulice nebo Chobotničky z druhého patra, tak něco takového. Objevují se v noci a hledají cestovatele nebo cokoliv, co není animované. No a toho, koho potkají a není animovaný, nepotká nejlepší osud. K tomu jsem mimochodem slyšel takovou zajímavost, že jsou prý dokonce entity, které v tomhletom levelu předstírají, že jsou animovaní, aby je právě animáci nenapadli. Což mi přijde docela cool. Ale taky to napovídá, jak nebezpeční animáci jsou. Dokonce se jim prej vyhýbají právě i robolidé. To, jak jsou animáci nebezpeční, respektive oni jsou všichni nebezpeční stejně, ale spíš to, jakým způsobem vás zabijí, velice úzce souvisí s tím, z jakého materiálu je vyrobený. Ti, kteří jsou vyrobeni z modelíny, tak se vás budou chtít snažit udusit modelínou, ale například ti, kteří jsou ze dřeva nebo z plastu, použijou celkem jednoduché metody umlácení svýma končetinama. Nevím, co v takovém případě dělají třeba papírový animáci, jestli, já nevím, na sobě mají kousek nějakých novin a dají vám přečíst nějaký fuck cringe článek, těžko říct. Každopádně, ať už je animák z jakýhokoliv materiálu, tak platí vždy jedna a tatáž věc, a to je, že jsou opravdu silní. A když říkám opravdu, tak myslím extrémně. Jak už jsem říkal, vyhýbají se jim i robolidi z toho hradu a i některý jiný entity. Jo? Takže se s nima nestažte jít na férovku nebo je neproste o selfiečko. Nicméně, oproti jiným entitám, máte celkem šanci se jim vyhnout. Oni nejsou moc inteligentní. Myslím si, že co jim pán Bůh, respektive animovaný král, nadělil na stíle, tak jim tak trochu zapomněl dát do hlavy. Ale toho můžete jednoduše využít a schovat se jim. Je tam docela dost domů, tak zkuste jeden z nich. Každopádně, pokud se tedy do levelu 94 dostanete, tak se ho snažte opustit předtím, než padne noc. Případně pokud se vám to nepodaří, nebo tam prostě z nějakého jiného důvodu chcete zůstat, tak se hlavně schovejte. Nepotulujte se venku. A když už uvidíte nějakého animáka z dálky, prostě uvidíte cokoliv, co se nepohybuje úplně přirozeně, tak se schovejte. A nepřibližujte se k tomu. A v žádném případě se nepokoušejte na animáky zaútočit. Nedopadne to dobře. Každopádně to je všechno o animácích. Nicméně mám tu ještě nahrávku, pořízenou 2.5.2020. Jestli to chápu správně, tak byla pořízena tak, že někdo poslouchal vysílačku cestovatele, který se ocitl právě v levelu 94 a tak nějak tam zůstal přes noc. Nahrávka by měla zachycovat hovor několika animáků. Tak pojďme na ni. Milostivý buď krále. Všemocný nad námi všemi bdí. Nikdo neodmítne královi dary. Král ví vše. Jeho půvab umlčí všechny naše noční můry.
Všechna sláva krále! Animovaný král je všemocný. Je vším. On tvoří, on... Nahrávka vznikla někdy v době, kdy byl tým Compass Point v levelu 94 během noci přepaden. Více informací v záznamu o objevení levelu 94. Pokud by vás objevení levelu 94 zajímalo a chtěli byste o něm video, tak napište do komentářů "jsem objevitel". Každopádně to bude pro dnešek všechno. Děkuju za pozornost a taky za trpělivost, je toho teďka opravdu hodně, takže videa nevycházejí tak často, ale pokusím se, aby vycházely aspoň jednou týdně ve středu. Nicméně samozřejmě zdravím lidi na premiéru, jste skvělí, úžasní, hoďte si do chatu srdíčka, ale jen pár, protože jinak vás YouTube uvidí jako spam a zablokuje vás. No a když už budete v tom, tak tam hoďte srdíčko i pro Marty McPlayera, který mi pomáhal s překladem tohohle videa. Pokud mě chcete podpořit, můžete si třeba koupit členství, no a pokud nemáte peníze na členství nebo donate, tak se samozřejmě vůbec nic neděje. Stačí, že se na video díváte, případně dáte like nebo napíšete komentář. I to pomáhá. Každopádně tohle už bude opravdu všechno. Uvidíme se zase za týden, anebo v pátek u krátkého streamu. Tak se mějte krásně a dobrou noc.